Tož, nazdar lidi, hlásí se Minimí z modpacku neustále bez prostředků, neboli Forever Stranded. Jenom si tady hraju momentálně s botem, s tím, no, jak se jmenuje, s tou továrnou na moby. A teď jsem dlouhou dobu, nějak z nějakého důvodu mě fungoval vidr spawnout a ten je potřeba na ten nejvyšší týr. Říkal jsem si, bůh ví, kolik toho budu potřebovat spawnout, ale nakonec jenom dvě nedrstárky jsem potřeboval, takže v pohodě na čtvrtý týr stačí dvě nedrstárky. Už. A teď to jdu přestavět teda, no. Pravým tlačítkem přepínáte týry, to vám takhle Zdeněk to měl, takže já teď zruším tier 3. Musím nahradit kepy, to jsou tady ty prostřední potvoráky, to jsou ty hlavy těch plířů. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, jinak jsem tak na té svojí základničce tady. Já nevím, teď jestli jsem z toho něco natáčel, ale je možné, že ne. Ježišmarja, se dneska nedivím. Ohradil jsem. No, vole. No ten raketoplán. A vykopal jsem si tady obrovské místo samé torče, že jo? Jak jinak, jo? Aby bylo jednak, aby bylo spousta písku a jednak, protože jsem chtěl velký prostor na spoustu strojů, se kterými si budu hrát na módy, které neznám a někdo mi volá, takže pardon, vzdál. Jo, že jsou módy, které neznám, jako třeba tohle, že si budu zkoušet, co to umí, jak to umí, co to dělá, naučit se spoustu nových věcí. A už jsem se naučil třeba to s tím váčem, s creeperům, to pro mě bylo, to jsem vůbec nevěděl, to jsem neznal. Dlouho mě to zdrželo v progresu, že jsem si to nenašel. Tak, já už jsem se lakl, že nedošli. Dlouho mě to zdrželo v progresu a už zazvolá někdo. No, jo, že to prostě budu zkoušet, nové módy, to co neznám. Po případě na 1.10 se myslím ještě žádný modpack nehrál, tak si to vyzkouším. Líbilo se mi, jak to vypadá, takže tak. Šup. Jo, no a když jsem mlátil ty vidry, tak jsem si zrovna jednoho chytnul. Nevím proč, až asi na to potřetí se mi to podařilo ho chytnout. Tak. A teď tam dáme nenaprogramovaný kontrolér. A jestli to je dobře, tak se to spojí a řekne nám, že jsme tier 4, ano, super. Tak to by bylo. Tady u toho třeba píšou něco o nějakých pilonech, že se to ze spodu napájí, ale já jsem na to nepřišel, jak ani proč, ani co. Tyva, zase ten cít. No, vypíná se mi jetpack, nevím proč, najednou prostě přestane fungovat. Tak, naprogramujem. Už to jede, nedrstárky velkým. Předtím jsem tady spravoval nedrskeletony. Tak, jinak z vidra mě spadla tato kartička a jestli tomu dobře rozumím,
tak je to něco jako, že můžu být nedaleko, nekonečně daleko a stejně dosáhnu na wireless. Jo, takže během asi dvou cyklů mi padlo 300 hlav, takže super. A nebe starky nebudou problém, ale já hned z toho udělám monitorčky. Monitorčky. A nebo megatorčky se tady jmenují. A ohradím s nima. Snímat ten svůj prostor, jo, tam si hraju s imersivem. Jo, tady jsem zkoušel, v questech jsou ty děla, tak jsem zkoušel děla, tady mám nějaký zvířata a podobné věci, mob trapka, tam jsem zabíjel vidra. A tak podobně, jo. Takže jako tak si tady hraju, no. Teď jsem dodělal tohle, jsem dole na to dělal singularitu, tak to mi tu jede z koblu, co jsem ještě dělal. Tady to mám všechno, to jsou, tady jsem se zasekl na tomhle, už nevím proč, jo, protože jsem to nechtěl craftit akorát, jo, jo. Že to hejdu hodně, to pak bude, jak mám dole Big Reactor, tak k tomu je ten Steam to. Tady jsem se, to už taky můžu udělat. Protože mě chyběla stárka. Výborně, jde stárka. A teď si budu hrát s tímhle to, jsou nějaký rakety a já nevím kde co. A toto jsou pak klasika, že udělej 20 tisíc, jo, 20 tisíc. Tady 900 tisíc dirtů a uděláš quest, takové ty, tam se tak jmenuje collector, takže to se k tomu pak dojde, teprve. Diamond, musím první udělat tohle, 900 tisíc, nebo nějaké bíkny, takový capoviny. Jo, jinak trošku mám jiný systém, než tohle je stejný, kobl generátor, rozbíjení, tady část, jo, tady je round robinem, část jde nahoru na dást, část jde na písek, ale naproti tomu já pak používám něco, co se jmenuje autokompresor a spojené s tímhle, on si to posílá furt tak dlouho, dokud tam nezůstane ten send, ten dust teda, tak dlouho si to posílá nahoru a dolů, takže to nemusím hlídat a on to sám prostě kompresuje a rozbíjí a tak. Tak tolik k tomu. Naschle. Já jenom jsem chtěl, že se mi teda podařilo se mi zabít vidra, protože už jsem byl zoufalý, zkoušel jsem, z nějakého důvodu se mi dvakrát nespawnul, říkal jsem si, dneska to zkusím a spawnul se a bylo to v cajku. Dobrý, tak zatím ahoj.